Zdarec lidi, tady Kiko a vítám vás u mého prvního videa. Jsme tu u hry Minecraft. Je zelená. Takže začnu, nebudu se zdržovat, že jo. Skin mám původně jiný, ale ten můj pravej mi nešel. Jsem si musel vypůjčit jiný. To ale nějak neřeším. Potom, můj kanál se jmenuje Kikínek, mr.kikínek, všechny 3 jsou velký a zkráceně mi říkají Kiko. Budu točit let's play z Minecraftu Survival. Rozvrh informačky to bude tady v tomhle okolí vzadu. A série, které ukončím. Tolik jich nebude. Tady asi... to zničíme. Já vím, co tam bylo. Dobře. Nejradši za barvy mám zelenou, částečně modrou, červená taky ujde. A nejradši mám zelenou. Připomeňte si menta. Ta bludička je zelená. A dobrý, nekopíruju. No, dál. Já nevím. Budu točit něco přes Hamači nebo na nějakém serveru. S Heriuxem. On se tak přejmenoval channel, proto vám to nedám do popisku, ale jinak ještě dám vám do popisku na Spire a Šmejky Z a Scary Movies. Ne, dobrý. Klidní, Kiko, klidní. Takže já vás tímhle chci uvítat. Když tak budu hrát verzi 1.7.2, to je nej. A asi čus.